partnerky, a to nejen obchodní. Vítejte na dnešní slavnostní události. Krásné odpoledne, dobrý den. Ano, dámy a pánové, položme si hned na začátek možná takovou lehce filozofickou otázku. Kdo nebo co v dnešní hektické a uspěchané době je schopen vydržet spolu rovné čtvrtstoletí? Já si myslím, že co se týče vztahů, to už je opravdu vzácné, a co se týče podnikání a kvalitního a poctivého podnikání, řekl bych, že to je ještě mnohem vzácnější a ne úplně každému se to povede. Myslím si, že je proto potřeba spoustu mimořádně kvalitních a důležitých vlastností, jako jsou například píle, cílevědomost, víra v dobrý osud, poctivost, houževnatost a tak dále a tak dále. Ne každému se to povede, ale povedlo se to firmě, v jejíž útrobách vás dnes ještě všechny jednou vítám. Slavíme čtvrtstoletí a 25 let od založení a vzniku společnosti Stagra, a to si, myslím, zaslouží mimořádně velký potlesk. A já tady na pódiu hned přivítám, řekl bych, dva nejdůležitější muže, kteří si myslím, tento úspěch mají nejvíc na svědomí. A je to pan inženýr Karel Dvořák a pan inženýr Josef Svoboda. Krásné dobré odpoledne. Dovolte mi, páni inženýři, abych před vašimi slechy shrnul v krátkosti všechny dosavadní a významné úspěchy firmy Stagra. Tato společnost byla založena v únoru roku 1992. Hospodaří na polích, ve stájích, provádí práce ve službách a obchodu. Ve společnosti pracuje 75 kvalifikovaných zaměstnanců. Hospodaří na 1785 hektarech zemědělské půdy v okolí Studené a Českého Rudolce. Je zaměřená na produkci pšenice, žita, řepky a krmných plodin. Provádí servisní a dílenské práce a také je tradičním prodejcem pesticidů na Jindřichohradecku. V prosinci roku 2012 uvedla do provozu bioplynovou elektrárnu o výkonu 620 kW. Je to všechno v pořádku? Provádí výkon práva myslivosti na 2 honitbách, dále chová zhruba 1100 kusů skotu, teda bez toho dnešního bička to bude už jenom 1099, z toho 380 kusů dojných krav s užitkovostí 10 000 litrů mléka za rok. To si myslím, že jsem tak v krátkosti a doufám, že správně, když tak mě, pánové, opravte nebo doplňte, shrnul vaši krásnou činnost, která trvá již úžasné čtvrtstoletí. A já ještě než vám předám slovo, tak pozvu vaše milé hosty, které jste zde usadili a usadíte na toto pódium. A dovolte mi, abych zde přivítal starostu obce Studená, pana Vítězslava Němce. Tak, pan Vítězslav Němec chází na pódium. Dovolte mi, abych zde přivítal také místního odchovance, který to dotáhl až tam, a to je pan inženýr Jan Bartošek, místopředseda Poslanecké sněmovny České republiky. A dále to budou naši velice vzácní a milí zahraniční hosté, referent společnosti Horsch, pan Traugott Horsch. Guten Tag, willkommen Sie. A dále to bude pan zakladatel NU Agrar, pan profesor Hans-Georg Schönberger. Tak, pojďte za námi, pane profesore. Já mezi tím představím dalšího účastníka dnešní mini slavnostní konference, který bude pan inženýr Pavel Rosenkrantz. Inženýr je jednatel společnosti NU Agrar. A
poprosím, aby za námi přišel i náš překladatel, a je to pan inženýr Libor Prchal. Tak. Krásné dobré odpoledne, jsme tady v kompletní sestavě. Já vás poprosím, abyste vzali místo, protože projevy určitě nebudou na minutu, tak si k tomu sedneme. Máme tady mikrofony. Tak a dovolte mi, abych jako prvnímu předal slovo panu jednateli společnosti, panu inženýru Josefu Svobodovi. Dovolte i mě, abych vám všem popřál hezký zbytek dnešního dne. Vážené dámy, vážení pánové, vážení hosté, milí spolupracovníci, milé děti, milá maminko. Dovolte mi, abych vás jménem společnosti Sagra co nejsrdečněji přivítal na dnešním našem setkání, které se koná u příležitosti oslav 25. výročí založení naší společnosti a zároveň fungování naší společnosti. Jak již bylo řečeno, jmenuji se Josef Svoboda, jsem spoluzakladatelem společnosti a současně od začátku zároveň společníkem a jednatelem společnosti. Pan konferenciér mi tady trošku zebral některé ty věci, které jsem měl připravené, nicméně něco možná trošku zopakuji. Firmu jsme založili počátkem roku 1992 a 27. února roku 1992 byla naše společnost zapsána v obchodním rejstříku u Krajského soudu v Českých Budějovicích. Dnešní oslavu konáme dneska až, ale s oblibou říkám, že to děláme jak současná britská královna, v zimě je zima a my si to necháváme až na to letní období. Takže to pro ten začátek z těch počátečních našich činností jsme se chtěli zabývat obchodem a službami pro zemědělské podniky v tom roce 1992. Nicméně koncem roku 1992 a počátkem roku 1993 jsme začali s klasickou prvovýrobou zemědělskou, kterou se držíme do dneska. V roce 1993 jsme začali hospodařit na necelých 300 hektarech zemědělské půdy, které jsme dotáhli až na nějakých 2300 hektarů. A díky tomu, že byl zavedený LPIS, který nás obral, nebo všechny zemědělce obral o nějaké hektary, zároveň jsme začínali jako 4 společníci a v roce 2006 jsme se rozešli, takže tam nám ubyly nějaké hektary a hospodařili jsme na Třeboňsku také. Tam jsme měli asi 180 hektarů, ty jsme taky opustili, takže ten současný stav těch zemědělských pozemků osciluje kolem 1800 hektarů, na kterých hospodaříme. Půdní držbu nemáme ucelenou, hospodaříme minimálně na 20 katastrech obcí v nadmořské výšce, tej nejnižší 560 metrů nad mořem a tej nejvyšší téměř 720 metrů. Pěstování jednotlivých druhů plodin rostlinné výrobě jsme zúžili na plodiny, které si myslíme, že umíme pěstovat a které nám dávají nějaký užitek, umíme je uskladnit a umíme je i zrealizovat na trhu.
Zároveň veliký důraz klademe na krmné plodiny, které potřebujeme pro zdárný chod živočišné výroby a jak již tady bylo řečeno, i pro nakrmení naší bioplynové stanice. Velkou péči věnujeme trvalým travním porostům, kdy se snažíme je řádně ošetřovat, hnojit do toho možného množství, jak to jde. A trvalé travní porosty se snažíme každých 5 let obnovovat, nebo ty louky, které jsou, nebo lze je obnovovat, tak je obnovujeme. Dámy a pánové, dobrý den. Je ve mně pokora, je ve mně radost kvůli tomu, že jste k nám přišli a dovolte mi tedy, milí hosté, dovolte mi, moji spolupracovníci, dovolte mi, moji nejbližší, milí hosté, já vás vítám a těším se na to, že strávíme pěkné odpoledne a pěkný den. Tolik asi ode mě na začátek. Té pokory je ve mně asi trochu víc. Chtěl bych říct to, že tady už jste se něco dověděli o naší společnosti. Pan Radomír Švec řekl ty základní údaje o naší společnosti. Kolega, vlastně nejbližší můj kolega Josef Svoboda vás seznámil s těma hlavníma pracema a hlavníma činnostma, který děláme. Já bych chtěl proto říct několik svých úvah o tom, co ve Stagře děláme a jak to tady každý všední den vypadá. Možná, že by mi pomohlo sluchátko na stojánku, aby si mohl listovat. Funguje ten mikrofon? Takže první úvaha je o tom, jak vypadá jeden den ve Stagře. Abych vám blíže přiblížil to, co ve Stagře děláme, tak jeden den začíná tak, že se sejdeme, s kolegou se sejdeme asi o půl sedmí, ale my se scházíme kvůli rostlinné výrobě, službám, obchodu a mezi tím už běží práce v živočišné výrobě a o to se více starají naši kolegové zootechnici. Takže se poradíme, co uděláme, pak přijdou kolegové, kteří do toho taky mluví a radí se a pak většinou se scházíme tady v dílně a řekneme si, co ten den budeme dělat. Když je zrovna sezóna, uděláme svačinu a když není svačina, tak svačinu neděláme. A já vám řeknu, jak vypadá dnešní den. Dnešní den vypadá úplně stejně, ale není jich 365 dnů v roce, ale je ten den jednou za 25 let. Ten den. Ale zase jsou lidi, kteří mají něco na starosti, vy jste se s nima potkali u prezence, pak jste se s nima... Pak jste se s nima potkali... u parkování, pak tady jsou a celkem o ten servis tady se stará asi 48 lidí našich a ze sousedního podniku a starají se ti, jak kolega, který mluvil přede mnou, je rozlišil na mladší a starší, dal jakousi hranici 50 let, to znamená, že já bych nemusel dělat vůbec nic, ale pokouším se o něco. Takže takhle vypadá náš den ve Stagře. Jak vypadá rok ve Stagře? Ten vypadá tak, že je to těch 365 dnů, který děláme na polích, děláme polní dny,
Děláme je z toho důvodu, aby jsme si tady v dílně uklidili, aby jsme vás mohli přivítat a nemuseli se stydět za to, že tady máme nepořádek. Tak i to je jeden z důvodů. Samozřejmě ten hlavní je, že přijdete vy, naši obchodní partneři, my se snažíme vám ukázat naše stroje, seznámit vás s našimi pesticidy a když je to trochu možné, pochlubit se s tím, co na polích děláme, po případě, co děláme v maštalích. Ten rok ještě neskončil. Máme živitelku, máme sezóny. Cílem prací v sezóně je, aby jsme tu práci udělali rychle, aby jsme ji udělali v době, kdy neprší, když nemá pršet. Pak obrok bývá rok v kameni, pak máme výlov rybníka, pak máme závěr roku a tam s Josefem vystupujeme a sledujeme každý rok, co se nám povedlo, co se nám nepovedlo, co bychom mohli ještě zlepšit. Mám to tady v tom sešitě, ale celý to číst nebudu. Já mám milou povinnost předat mikrofon dále a předám ho panu starostovi obce Studená a poprosím ho o pár milých slov panu Vítězslavu Němcovi. Dobré odpoledne. Dovolte i mě, abych předal malou zdravici firmě Stagra. Já si myslím, že už tady toho bylo řečeno dost, ale přesto bych chtěl ještě připomenout několik věcí. Obec Studená samozřejmě spolupracuje s firmou Stagra a spolupracujeme v dost širokém záběru. Já bych tady chtěl jenom zmínit, což tady nebylo zmíněno, že společnost Stagra se významně podílela v minulosti na pozemkových úpravách, kdy se dělaly cesty mezi jednotlivými obcemi. Společnost Stagra s náma spolupracuje při opravách našich strojů a zařízení, kterých v současné době nemáme málo. A věřte mi, že volat na všechno servisní techniky zase není až tak jednoduché a my zavoláme na Stagru a oni při té poradě si řeknou, že nám to za 2 hodiny spraví, aby jsme sem přijeli. Společnost Stagra vlastně je druhý největší zaměstnavatel ve Studené. A jak jsem tak poslouchal, paní majitelé se tady několikrát zmínili o svých zaměstnancích, o důchodcích, s kterými se setkávají na různých polních dnech, na výlovech rybníku, jestli vím, na vánoční sezení. Takže dělá mi to velké potěšení, že tady není ten zaměstnanec na posledním místě, jako to bývá v některých podnicích, prostě ten člověk je jenom prostě nějaký výrobní prostředek nebo materiál, ale tady se na lidi myslí. Myslím si, že v té poslední době, co jsme spolupracovali, bych chtěl připomenout takové 2 věci. Obec Studená vybudovala kompostárnu a není všude až tak obvyklé, že by zemědělci potom likvidovali ten vyrobený kompost a není potom kam uložit. My jsme se domluvili se společností Stagra, protože víme, že ten kompost v těch minulých letech nebyl až tak pěkný a společnost Stagra nám to rozvezla po polích, čímž jsme se ho zbavili a hrozně nám to pomohlo. Teď v posledním roku jsme spolupracovali, děláme tady obecní park. Samozřejmě všichni víte nebo nevíte, že musíme vybrat firmu, která je nejlacinější. Potom to taky tak vypadá, že přijedou a nemají žádnou techniku a mechanizaci. Takže co máme dělat, zase se musíme obrátit na společnost Stagra, která tu mechanizaci má, která nám ten park srovnala a nemalou měrou nám pomohla nám i s tím, že má dobrou hlínu, protože dneska tam staví tu novou farmu Vilmu, takže nám dala hlínu, aby jsme mohli ten park nějakým způsobem dodělat. Já předávám mikrofon dále a doufám, že i na své začátky ve Stagře zavzpomíná pan inženýr Jan Bartošek, místopředseda Poslanecké sněmovny České republiky. Dámy a pánové, milé spolupracovnice a milí bývalí spolupracovníci, pro mě
veliká čest, že jsem byl na dnešní oslavu pozván a děkuji za to. Každý z nás profesně někde začínal. Já jsem měl to štěstí i tu čest začínat ve Stagře. Byly to moje první roky v práci, byla to velká škola života. Až zpětně po mnoha dalších zkušenostech jsem si uvědomil, jak mi bylo ve Stagře dobře, protože to byla firma a stále je, kde platí to, když se podá ruka, kde pracují lidi, kteří rozumí své práci a kdy jste partneři pro toho, komu firma patří, což skutečně není časté. Jsem velice rád, že dnes mohu být s váma. Chtěl bych poděkovat jak panu Dvořákovi, tak panu Svobodovi za to, že to jsou lidi s vizí. Vždycky, když má možnost se s nimi po čase potkat, tak ví, kam chtějí, aby se firma posunula. Tak vždycky ví o 2 až 3 kroky dál, kam chtějí firmu posunout, jak ji chtějí rozvíjet. To je obdivuhodné. Děkuji vám za vaši práci. Každodenní a poctivou, mnohdy obtížnou, protože díky firmě, jako je Stagra, tak je to firma, která je česká, hospodaří na naší české půdě a díky vám můžeme mít i potraviny, které jsou naše, domácí. Za to vám děkuji. Přeji vám, aby do dalších let vám vydrželo zdraví, abyste se stále tak rádi scházeli jako dnes a jak se říká, bez lidského, nebo bez božího požehnání, marné lidské namáhání. Takže ať se vám daří, ať vám pole dobře rodí, ať máte také dost vody a ať je nám zde dobře. Děkuji. Tak to byl pan inženýr Jan Bartošek, děkujeme moc za krásná slova, které k nám snesl z hůry až z poslanecké sněmovny a my posíláme mikrofon dále a máme zde prvního zahraničního řečníka naší mini slavnostní konference, kterým je pan referent společnosti Horsch, sám pan Traugott Horsch. Einen guten Tag an diesem wunderschönen Nachmittag. Přeji vám krásný den a překrásné odpoledne. Es ist eigentlich kaum vorstellbar, dass es schon 25 Jahre her ist, dass wir mit der Firma Stagra die Zusammenarbeit angefangen haben. Je to neuvěřitelné, že spolupracuje naše firma s firmou Stagra už celých 25 let. Und genauso wie die Firma Horsch vielleicht kein normaler Maschinenfabrikant ist, a tak jako Horsch není typickým výrobcem zemědělských strojů, so ist auch Stagra alles andere als ein normaler Maschinenhändler. Tak také Stagra není, nebo je vším jiným než normálním obchodníkem se stroji. Was uns verbindet und die Beziehung besonders macht, wir von Horsch, die Besitzer von Horsch sind alles Landwirte und so ist es auch bei der Firma Stagra. To, co nás spojuje a to, co tvoří naše vztahy tak speciální, je to, že nejenom Stagra, ale také všichni jednatelé a majitelé společnosti Horsch jsou praktikujícími zemědělci. Landwirtschaft ist bei uns nicht nur eine Beschäftigung, es ist für uns ein Lebensgefühl, es ist für uns eine Passion und genauso ist es für Stagra. Zemědělství pro nás není jenom obchodní a podnikatelská záležitost. My jsme srdcem v poli, prožíváme zemědělství zvláštní, stejně jako firma Stagra. Es ist auch eine Beziehung gewesen, vor allem in den ersten Jahren der gegenseitigen Inspiration. V prvních letech spolupráce jsme se vzájemně velmi silně inspirovali.
Die Maschinen, die wir nach Tschechien gebracht haben, sind am Anfang nicht unbedingt von alleine funktioniert. Stroje, které jsme dodávali do České republiky firmě Stagra, nebyly vždy plně fungující, plně bez problémů. Ja, Maschinen wurden hier eingesetzt, wir haben Fehler gemacht, wir haben gesehen, was nicht richtig ist und es wurde in der gegenseitigen Zusammenarbeit verbessert. A firma Stagra nám pomohla pochopit a ukázat, kde děláme chyby a vzájemně jsme se tedy učili. Ich denke, Stagra ist mit Sicherheit unser ältester Partner in Zentral- und Osteuropa. Stagra je naším nejdéle fungujícím obchodním partnerem ve střední a východní Evropě. Wir haben viele interessante Sachen zusammen gemacht. Společně jsme podnikli mnoho zajímavých okolností, věcí a projektů. Wir haben auch Blödsinn zusammen gemacht. A dělali jsme také mnoho hloupostí společně. Aber ich denke, die Präsenz von Horsch in Tschechien, so wie sie heute ist, wäre ohne den gemeinsamen Anfang mit Stagra nicht möglich gewesen und es würde heute wahrscheinlich anders aussehen. Ale jsem si jist, že existence značky Horsch na českém trhu v té současné podobě je nepředstavitelná bez spolupráce začínající u firmy Stagra. Interessant ist, dass wir es doch geschafft haben, trotz oftmal auch schwieriger Situationen und Krisen so lange, so stabil und so freundschaftlich zusammenzuarbeiten. Je potěšující, že po tak dlouhou dobu i přes všechny neshody, krize a problémy jsme udrželi tak pevný a přátelský vztah. Ich möchte meinen Beitrag jetzt auch nicht länger mehr in die Länge ziehen. Nechci svůj příspěvek dále natahovat. Und möchte zum Ausdruck der Dankbarkeit to moc pevně zabalený. A jako projev našeho vděku möchte zum Ausdruck der Dankbarkeit und ich denke, es ist das erste Mal, dass wir eine solche Anerkennung für einen Partner geben, wo wir 25 Jahre hinter uns. A jako náš dík bych vám rád předal toto ocenění, toto vyznamenání a myslím si, že to je poprvé, co předáváme toto vyznamenání našemu obchodnímu partnerovi po 25 leté spolupráci. In diesem Sinne möchte ich mich für 25 Jahre Zusammenarbeit bedanken. Za těch 25 let vám děkuji. Und es kann sein, dass bei den 50 Jahren nicht mehr die gleichen Leute auf der Bühne stehen werden. Je možné, že se za dalších 25 let při 50 letém jubileu už nesejdeme v téhle sestavě. Aber wir sehen getrost in die Zukunft, dass es auch noch mal 25 Jahre werden. Ale věříme, že tahle společnost ještě za další 25 let bude existovat. Ich möchte auch die Grüße übermitteln von Michael und Cornelia Horsch. Rád bych vyřídil také přímé pozdravy od pana Michaela Horsche a jeho manželky Cornelie Horsch. Sie sind heute leider verhindert. Bohužel jsou dnes v zahraničí. Aber ich darf sie vertreten und dadurch, dass ich auch am intensivsten mit Stagra in dieser Zeit, vor allen Dingen seit 2000 zusammengearbeitet habe, bin ich auch ordiniert worden von der Familie, das zu übergeben. Ale mám právo je zde zastoupit a to nejenom proto, že od roku 2000 jsem měl možnost na tomto trhu aktivně působit a s představiteli firmy Stagra se velmi často setkávat. To byl, dámy a pánové, pan referent společnosti Horsch, pan Traugott Horsch.
jeho milá slova, krásná cena pro jednatele společnosti Stagra. A já poprosím posledního, samozřejmě ještě děkuju panu překladateli Liboru Prchalovi, a poprosím posledního řečníka, kterým bude pan zakladatel společnosti NU Agrar, pan profesor Hans-Georg Schellenberger. Ja, grüß Gott, meine Damen und Herren. Srdečně vítejte, dámy a pánové. Lieber Karl Dvořák, lieber Herr Svoboda. Milý pane Dvořáku, milý pane Svobodo. Es ist mir eine Ehre, ein Vergnügen, Je pro mě ctí, euch an diesem heutigen Tag meine Referenz zu erweisen. abych vám dnes poskytl malou referenci. Ich vertrete hier die NU Agrar. Zastupuji tady společnost NU Agrar. Und diese NU Agrar hat eine Mutter, die sitzt in Deutschland. Jejíž mateřská společnost má sídlo v Německu. Und sie hat viele Väter, die sitzen in Tschechien. A má mnoho otců, kteří jsou ale Češi. Aber sie hat vor allen Dingen auch Pflegeeltern, Zieheltern, Ale kromě toho má také rodiče, die dieses Kind von Anfang an aufgezogen haben. kteří pomohli této společnosti, aby vyrostla. Das ist die Stagra. To je firma Stagra. Und das ist Karl Dvořák, der erste Geschäftsführer war. A to je zejména pan Dvořák jako první jednatel společnosti NU Agrar.cz. Und wie das so ist mit mehr oder weniger misseratenen Kindern, Tak jak to často bývá u dětí, dann wollen sie aus dem Hotel Mama nicht ausziehen. často se jim nechce odstěhovat z mama hotelu. Sie wissen ja, dass heute mehr Kinder zu Hause noch wohnen, als dass sie mit 25 Jahren eine eigene Wohnung bezogen haben. A dnes víme, že děti mnohem častěji žijí v domácnostech se svými rodiči, než tomu bylo před 25 lety ve vlastních Und bytech. so geht es auch uns und ich hoffe, ihr schmeißt uns auch nicht raus. A takhle to naštěstí neproběhlo u nás. Für diejenigen, die vielleicht nicht wissen, was die NU Agrar ist, die NU Agrar ist ein Unternehmen, das Forschung und Beratung für die Landwirtschaft macht. Pro ty z vás, kdo nevíte, co je NU Agrar, NU Agrar je poradenská a také výzkumná společnost. Und vielleicht sollte man nicht ganz vergessen, der Kontakt wurde über die Firma Horsch hergestellt. Damals warst du, Libor, ja, und Herr Schabatka, die waren sozusagen mit diejenigen, die uns getragen haben. A pro opravdové pamětníky firmu NU Agrar přivedla do České republiky také firma Horsch a velmi dobře máme ještě na paměti, když jsme s panem doktorem objížděli Česká pole ještě za účasti pana docenta Šabatky. Und wenn ich mir jetzt so die Technik anschaue, die hier das Ganze professionell gestaltet, Když se podíváme na techniku, která je tady tak profesionálně rozmístěná, dann dient die eigentlich nur dazu, um da hinten den Kran zu verbergen. tak slouží jenom k tomu, hlavně k tomu, aby schovala ten jeřáb, který je za námi, An dem wir damals die Leinwand aufgehängt haben. na který jsme tehdy věšeli naše první plátno při první akci NU Agrar. Und damals gab es noch keinen Beamer, da gab es noch Folien, die wir von Hand beschrieben haben. A to jsme neměli ještě k dispozici žádný projektor, dataprojektor, ale jednoduše jsme psali na folie. Und ich bewundere heute noch die Leistung unserer Übersetzer, ob das Libor war oder ob das Jan Martinitz war, Ah ja, die so- praktisch aus dem Stegreif heraus einen Vortrag machen mussten. A já jsem byl odkázán na tlumočení, jak jsem to byl tedy já, jak říká pan doktor, nebo pan Jan Martinec, aby z jeho myšlenek někdo upředl srozumitelnou přednášku. Vor allen Dingen war es schwierig, so meine suffisanten Witze zu übersetzen. Velmi obtížné bylo překládat doktorovo vtipy, Ja, und die nicht immer ganz der politischen Korrektheit entsprachen. které často nebyly úplně politicky korektní. Aber sie haben das hervorragend geschafft. Ale to se naštěstí podařilo. Die NU Agrar betreut heute in Tschechien etwa 10% der Ackerfläche. NU Agrar se dnes stará zhruba o 10% celkové rozlohy zemědělské půdy v České republice. Und ist damit praktisch die erfolgreichste private Beratung hier in Tschechien und überhaupt in Mitteleuropa. A tím je díky České republice ve střední Evropě jednou z nejúspěšnějších privátních poradenských společností. Und wenn man mal überlegt, wie sich das entwickelt hat von vor 20, 25 Jahren bis heute, Když si vzpomenu, jak my jsme se vyvíjeli za těch 25 let do dneška, dann war damals das Ertragsniveau zwischen 4 und 6 Tonnen. tak jsme tehdy se pohybovali někde na výnosové hladině 4 až 6 tun. Und
Und heute diskutieren wir über 7, 9, sogar auch über 10 Tonnen Getreideertrag. A dnes asi, jak mu dáte za pravdu, se běžně mluvíme o výnosech kolem 8-9 tun. Das ist eigentlich der Spaß gewesen, dass man wissenschaftliche Erkenntnis auf Acker umsetzen konnte. Mě od začátku nesmírně bavilo, jak říká pan profesor, uplatňovat vědecké poznatky a ověřovat si, že v praxi fungují. Und hier war gerade die Stagra ein Vorreiter. V tomhle ohledu byla pro nás Stagra předskokanem. Die auf diesen Böden, die mit Sicherheit sich nicht mit der Magdeburger Börde vergleichen lassen. Přičemž nikdy se nemohla Stagra se svými půdami srovnávat s východním Německem nejúrodnějšími půdami. Der se auf diesen Böden ein Ertragsniveau hingezaubert hat, das sich durchaus mit der Magdeburger Börde vergleichen lässt. Ale mezi tím se Stagra vypracovala na svých chudých půdách na takovou úroveň, že je plně srovnatelná i se všemi východoněmeckými podniky. Das ist die Frage, wohin geht die Landwirtschaft in nächster Zeit? Otázka je, kam se zemědělství bude dál vyvíjet. Da müssen wir uns eigentlich darüber im Klaren sein. A měli bychom vědět. Uns geht es in Mitteleuropa. Wie könnt ihr euch vor Büro hinpflanzen und immer dran denken, es geht weiter. A tady mám pro vás dárek, který by měl symbolizovat, že i za 20, by vám měl připomenout, že i za 25 let budeme ve vás věřit. So, ich wünsche der Stagra wirklich eine erfolgreiche Zukunft und dass wir noch lange miteinander diskutieren und leben können. Gute Zeit. Přeji vám všechno nejlepší a mnoho sil do budoucna. Profesor Hans-Georg Schönberger. Tak tímto jsme na konci všech dnešních slavnostních a důležitých proslovů, ale zde na podiu ještě nekončíme. Dámy a pánové, já když poslouchám ta slova a vnímám tu situaci, tak mě napadají pouze dvě významná slova, která si myslím, že všechno vystihují. A to je srdce a poctivost. A já si myslím, že pilíři těchto termínů jsou určitě zaměstnanci této firmy a majitelé byli a jednatelé společnosti byli tak pozorní a tak milí, že by nyní chtěli ty nejzasloužilejší zaměstnance před vašimi zraky zde tento slavnostní okamžik ocenit, poděkovat jim, protože bez nich by to určitě nešlo. A jsou to ti, kteří jsou s touto společností už od začátku. A proto mi dovolte, abych zde přivítal na pódiu duši podniku Stagra paní Zdeňku Svobodovou. Dovolte mi, abych zde přivítal i další paní, která dlouhodobě pracuje v ekonomice a administrativě tohoto podniku, a to je paní Irena Zlatušková. Dále bych zde chtěl přivítat pana Konstantina Macka. Je to řidič firmy Stagra. Ano, už nám míří. Dále bych zde chtěl přivítat opraváře pana Rostislava Němce. Dále bych zde chtěl přivítat traktoristu pana Jaroslava Adamce. A jako posledního veledůležitého zaměstnance bych chtěl přivítat pana opraváře strojů, a tím je pan Zdeněk Havel. Tak, pan Havel k nám míří a pro všechny tyto důležité zaměstnance firmy Stagra jsou zde připraveny krásné mísy, speciálně pro ně vyrobené z pařížské keramiky, naplněné spoustou překvapení, které v tuto chvíli obdrží z rukou jednatelů společnosti, pana Dvořáka a pana Svobody.
Tak já teď nevím, kam se mám otočit, asi sem. Já jsem zmínil, že jedním z pilířů naší společnosti jsou naši nejbližší kolegové a tihle kolegové to s náma tahnou nejdíl. Já bych jim za to chtěl poděkovat a popřát jim hodně zdraví, hodně osobní pohody a když budete chtít, budeme rádi, když s náma dál budete spolupracovat. Děkuji za pozornost a dám slovo kolegovi. No mě nezbývá nic jiného, než v podstatě poděkovat taky a věříme, že budeme mít následníky, i když někteří samozřejmě mladší začínali o trošku díl, že budou mít tu výdrž zrovna takhle dlouho pracovat. Takže já bych se dovolil těm, který tady máme, ještě jednou poděkovat za práci a protože čas už je v nějakým věku, jak už tady bylo řečeno, že to malinko rozlišuji, tak popřát hlavně hodně zdraví. Ano, tak to jsou jistě velice krásné a dojemné okamžiky a poctivá práce se má po zásluze ocenit a tak to má být. Tak dámy a pánové, já bych chtěl ještě využít tohoto krátkého okamžiku a skutečně vyzdvihnout tu nezměrnou práci a přípravu, kterou si dali jednatelé společnosti s dnešním dnem, protože to, jakým způsobem to dnešní den podali, pojali, připravili, kolik do něj vložili energie, finančních prostředků a všeho dalšího, to je skutečně neuvěřitelné. Já jsem tady byl před 2 měsíci a nestačil jsem se divit. Dnes, když jsem sem přišel, tady skutečně k nepoznání, skoro bych řekl kulturní dům, a ono je to přitom v uvozovkách jenom hala pro zemědělské stroje, je to neuvěřitelné. Ale v tuto chvíli, prosím, ještě jednou potlesk pro všechny zaměstnance. Paní Zdenka Svoborová, paní Karina Zlatušková, Konstantin Macek, pan Rostislav Macek, Jaroslav Adamec, pan Zdeněk Havel. Děkujeme moc i za to, že jste dnes přišli mezi nás, za vaši přítomnost na pódiu. Děkuji také všem řečníkům, děkuji panu starostovi Vítězslavu Němcovi, panu místopředsedovi Janu Bartoškovi, panu referentu společnosti Horš, panu Raugutu Horšovi, panu profesoru Hans-Georgu Sternbergovi, děkuji jednatelům společnosti a to ještě ale dáme